přímo Erben. My jsme jenom rozdělili mezi postavy ten text. Tuhle tu příležitost jsem velmi přivítala, protože něco tak úžasného, aby v našem věku jsme mohli se poučit, naučit, pracovat kolektivně, zapomenout na to, co nám ten život dal a vzal, co máme za sebou a být sami sebou, tak to nemá chybu a ani slovy snad to nejde vyjádřit. Pro divadlo mám strašně velkou slabost. Jsem tam nějaký něco malinkýho, takhle už jako jsem dělala. Dlouho jsem váhala, asi 5 dní, než jsem se odvážila zavolat a říkala jsem si, ono stejně bude plno. No a nebylo. A protože já jsem kdysi dávno za mlada hrála v jednom amatérském divadle, tak jsem si říkala, že se zase vrátím do mladých let. No a zdá se, že se to docela povedlo, protože právě v tom spojení s těmi mladými, co to tady vedou, tak je to docela báječný využití času. Je to, že propracujeme mnohem víc ty charaktery andílku a ďáblíků. S tím, že si sednete a napíšete si všechny nápady, co by ten váš charakter mohl dělat. A sami si to jako vymyslíte jako v soukromí. A pak si to tady tak nějak předvedeme, řekneme si ty nápady a zkusíme to tam přidat. A nebo aspoň vy už budete vědět, nebudete to vymýšlet na místě a něco z těch nápadů použijete na scéně a takhle. Ten funkčkář. Je. Ježiši, Kriste, to je za škodní. To je krásný. Já jsem v životě se seniory nepracovala. A když mi Péťa tohle nabít, tak jsem si řekla, jako já to chci zkusit, já si to chci zažít, já si to vlastně neumím představit a chci to zažít. A já jsem ve věku, kdy sbírám zkušenosti a ještě ani nevím, co bych jednou chtěla, nebo vím, co bych chtěla dělat, ale ještě nevím přesně s kým a jakým způsobem. A myslím si, že vyzkoušet musím všechno, než se rozhodnu. A je to pro mě vlastně velmi zajímavá práce, i proto, že vlastně pracuji s dětmi a v něčem je to trochu podobné, ale zároveň jiné. Jiné v tom, že ti lidé vlastně mají obrovské množství zkušeností, jak životních, tak i nějak pracovních. A tohle to se na té práci velmi projevilo. Příčka z vrhu přidělá. A na té příčce přibití viděti rozkvetlý obraz Krista Páně. Hlavu krvavou vpravo nasklonuje. Ruce probité roztahuje v šíři. Možná, že by pomohlo zase to zpomalení. Ono to vždycky tak jako zdůrazní. Krvavou vpravo nasklonuje. To je ono. Ruce probité roztahuje v šíři. Je to úplně jiný pocit. Člověk na sebe veme kostým a cítí se někým jiným. Přináší mi to uspokojení, nové poznatky, nové zážitky, vyzkoušet si svoje schopnosti. Což je báječný, když člověk může získávat nové zkušenosti v každém věku. A takže mě to tady vlastně splňuje, ten můj dětský sen. Já si myslím, že jako člověk v tom vyšším věku pořád teda musí něco dělat. Dubového kmene, vlasy a vousy v jedno splývající, s ježatým obočím začazené a pod oděvem, vyhnilé tělo,
To je boží na zbatena z náhoře, to je super. Se spíš bojím, protože vím, že to není jen tak, když tady usednou diváci, tak je to o něčem úplně jiným, než když jsme tady sami mezi sebou. Já se taky bojím. Já jsem trošku trémista, bych řekla. Profesionálové mají obavy, natož, aby jsme je neměli my. Ale těším se, vyloženě se těším. Došli jsme k závěru, že budeme šetřit vaše síly, že nevíte, co máte dělat. Už to je, už to je. Už to je. Já vám chci prostě moc poděkovat. Když se něco stane, nevadí, já to prostě zachráním takzvaně, jo. Takže koukejte se, ono je hodně dobrý koukat se dopředu s tím, že to bude dobrý. A ono to dobrý bude. Dobrý, tak jo, já musím říct, že to bylo řeče. Solomte vás. Děkujeme vás. No, teď momentálně to jde, ale až vylezu na tu forbínu, tak to jsem zvědavá, co to se mnou udělá. Až, no, vidíme, no, snad to dobře dopadne. No. Tak zatím je to dobrý, tam už to pak bude horší. No. Akorát bojím, že zapomenu. My se těšíme, my zasnáváme tak velký role. Ano, tak. Tak si myslíme, že to dopadne dobře. Bereme to odpovědně. Ano, do poslední chvíle. Snad si to zapamatuju. Dobře se cítím a hrozně se těším. Je to vyvrcholení naší práce. Ta byla dobrá, kolektiv dobrý, no tak super. Satan, rota odstoupila a síla zasnová ďábla oživila. Kutina prostorná! Či je ta postava? Veliká? Hrozná? Strašlivě řve ďábel! Jako had se svíjí. Svým starcem do hrob se chýle. V lesu odlétají dní, až i se vznesly andělskému kůru. Já nevím, no, měla jsem to říct líp, ale nevyšlo to. Já jsem úplně zážitek, tak jsme se to užili. Úlevy. Báječný, snad jsme se líbili, aspoň doufám. Kdyby aspoň trošičku, je to dobrý. Tady no, se tam. No, zahechtali se tam, jak jsme punkovali. No, to až mi jde mráz po zádech.
Bylo to hezký, cítil se dobře. Bylo to veselý. Skvělý. Hvězdy, kdy tu z nás vypěstovali za ten měsíc a půl. Představení jsem velice spokojený, protože moji seniori naplnili přesně moje očekávání a dokonce do toho dali mnohem víc ještě, šli do toho energicky, takže jsem byl vlastně hrozně rád. A musím říct, že se mi splnilo další přání. Já jsem nadšený úplně. Se mi ještě strašně líbí, že teda my, kterým se říká teda seniorky, babičky, stařenky, tak tady jsme za sebe, máme jenom křestní jméno, jsme herečky.